jedu tam s velkou nejistotou a ale vlastně pokojem, že to je to správné rozhodnutí, který teď mám udělat, který mě zase posune v životě dál a budu mít víc energie a budu mít některé věci nadhled a posunu se v nich. Nyní se nacházím na zhruba 20. kilometru své dnešní cesty, zbývá mi ještě 16. Jsem ráda, že jsem dneska našla cestu, našla jsem značky, které je občas teda taky těžký najít, ale jsou. Vděčná za spoustu věcí, které se mi tady dějí a které bych dopředu rozhodně nenaplánovala. A obecně tady ta cesta je dost o tom, jak člověk dokáže věci právě nechat být, a protože tu jako nic z toho ani ta cesta samotná nejde moc plánovat. May you always dance your way to higher ground and wander free through foreign streets of sound. Don't waste away. Shake me up. Shake me up.
yourself.